Tak, Holas je připraven na podání. Takže od Zana Matory vidíme většinou sílu, teďka jsme viděli techniku a získává první bod. Zelba srovnává stav zápasu na 1-1. Tak podává Zelba. Tak teďka jsme viděli trošku sílu Matory a získává i druhý bod pro domácí. Domácí vedou 2-1. Podává Hola. Zelba srovnává stav zápasu na 2-2. Podává Zelba. Míč skončil mimo dvorec a hosté se ujímají vedení 3-2. Zelba v zápěti získává čtvrtý bod pro hosty, vedou 4-2. Tak, Matura získává třetí bod, snižuje na 3-4. Podává Hola. Hosté získávají další bod a odskakují na rozdíl 2 bodů, vedou 5-3. Matura vytlouk z Blokešnera a snižuje na 4-5. Podává Hola. Takže opět Matura vytlouk z Blokešnera a srovnává stav zápasu na 5-5. Zelba získává bod pro hosty, ujímají se vedení 6-5. Podává Zelba. Já.
Další bod získávají hosté, Eichner zvyšuje na 7-5. Stav je 7-5 pro hosty, podává Zelba. Zelba kazí. Bylo to eso na zadek, jak já říkám. A domácí snižují na 6-7. A v zápětí srovnávají stav na 7-7. Podává hlas. A Zelba kazí tento míč. Domácí udělali snuru 3 bodů a vedou 8-7. Tady timeout. Čuříka poleli živou vodou asi a... Tak domácí vedou 8-7, podává hola. Tak Matura měl nahráno na smek. Zápětí teda získává 9. bod, domácí mají 7. Podává hola. A Eichner vytvořil další chybu, tím pádem ukončil zápas, to byl Zelba, pardon, Zelba. Takže domácí vítězili 10-7 a získávají tento set po snůře 4-5 bodů pro sebe. Na bloku Eichner získal první bod pro hosty, vedou 1-0, podává Zelba. Kazí podání, takže domácí srovnali stav zápasu na 1-1. Podává Holas. Matura kazí, hosté se ujímají vedení 2-1.
Na podání Zelba. Zelba získává i třetí bod pro hosty, vedou 3-1. Další bod získává Zelba pro hosty, hosté odskakují na rozdíl 3 bodů, vedou 4-1. Na podání Zelba. Pojďte furt stejně. Matura zkušeně získal druhý bod pro domácí, domácí snižují na 2-4, podává Holas. Tak viděli jsme opět zajímavou výměnu, kde nakonec získali bod domácí a snižují na 3-4. Pojďte s bodem zase. Podává Holas. A i tento bod zařídil pro domácí Matura a obětavost Holase především samozřejmě, takže domácí srovnávají stav na 4-4. Následuje time. Opět domácí získali šňůru 3 bodů. Tak stav je 4-4, podává Holas. Matura získává další bod, Čelakovice vedou 5-4. Matura zblokoval Zelbu a další bod pro Čelakovice. Čelakovice vedou 6-4. Udělali už šňůru 5 bodů. Podává Holas. A Matura vytloučil bloky Eštera, Čelakovice 7-4.
podává Holas. Tak time rozhodčího, došlo tady ke zranění Dana Matury. Tak myslím si, že zdraví je přednější. Takže vypadá to, že snad by mělo být všechno v pořádku. Dan je tvrdý chlap, takže máme tady nový míč. 7-4 pro domácí, podává Holas. A šnůra domácí stále pokračuje, od 1-4 vedou 8-4. Podává Holas. Tak po dlouhé době se podařila přerušit šňůra domácí hostům, snižují na 5-8, podává Zelba. Tak je tady další bod hostů, snižují na 6-8. A Dan Matura se nechtěl smířit s tímto stavem, získává 9. bod a domácí tady mají první matchball, vedou 9-6. Podává Holas. Zelba snižuje na 7-9. Podává Zelba. A Zelba chybou rozhodnul tento zápas domácí. Jen vítězili 2-0 na seti a získávají 5. bod.